Čas od času se Kralupským chrámem na nebevzetí Panny Marie a svatého Václava rozeznějí tóny smyčců komorního orchestru Dvořákova kraje, většinou při různých slavnostních příležitostech. Důvodem k uspořádání zářijového koncertu však byla velmi smutná událost. Šlo o benefiční koncert, který členové komorního orchestru Dvořákova kraje v čele s dirigentem profesorem Václavem Mazáčkem věnovali památce doktora Petra Bučka, dlouholetého člena orchestru, který nečekaně zahynul letos v létě na dovolené v Chorvatsku. Doktor Buček pracoval v Kralupské nemocnici jako primář interní medicíny. Pacienti si ho pamatují nejen jako vynikajícího lékaře, ale také jako vstřícného, laskavého, chápajícího člověka. Členové orchestru v něm viděli skvělého kamaráda a výborného muzikanta. Orchestru hrál na violu. Pro benefiční koncert vybrali členové orchestru nádherné skladby od světových mistrů, které měl Petr Buček v oblibě. Bachovu skladbu Air, Kánon od Johanna Pachelbla, Tůmovu arietu, Dvořákovu kavatínu a další skvosty z pokladnice krásné hudby. Hudba provázela Petra Bučka již od mládí. Coby student gymnázia v Uherském Hradišti působil v cymbálové muzice Kunovjan. Po ukončení vysoké školy a vykonání vojenské služby se pak usadil ve středních Čechách. Ať už jsme Petra Bučka znali jako lékaře, muzikanta či pouze přítele a známého, jeho obětavost, optimismus, jeho ochota pomoci i muzikantské nadšení zůstanou nesmazatelně vryty do naší paměti.